Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je pan Jaroslav Štefec, vojenský analytik. A já ho vítám. Pane Štefec, slyšíme se? Dobrý večer, přeji. Slyšíme se. Ano, slyšíme se, dobrý večer. Já vás slyším velmi dobře, takže ještě jednou přeji dobrý večer. My jsme se domluvili, když jsme spolu hovořili o tom, že bychom, nebo vy spíš, že byste měl v podstatě zhodnotit z vojenského hlediska ty vojenské válečné akty, které se děly v letošním roce 22. Já bych řekl, že by se to nemělo brát jenom ty nejdůležitější, abychom to vůbec stihli. Samozřejmě. Protože ono toho bylo hodně. Tak prosím. Halo. Trošičku mě vypadává spojení, nevím, jak mě slyšíte. My vás slyšíme dobře, aspoň já vás tady slyším ve studiu velmi dobře. Tak doufejme, že se to vylepší trošičku. Mně to trochu vypadává z vaší strany, ale to nevadí. Tak ty nejdůležitější konflikty. No, samozřejmě je otázka, jak se na to díváme. Ten nejdůležitější konflikt, který je z pohledu nás jako Evropy pravděpodobně nejzajímavější a také svým způsobem nejdrsnější, je samozřejmě konflikt na Ukrajině probíhající. To je v podstatě konflikt, který se dostal do horké fáze, o tom jsme mluvili víceméně minule, kdy jsme se dostali skutečně do situace, která je na hraně rozšíření vlastně válečného konfliktu na celý evropský kontinent a dost možná i mimo něj. Ten konflikt, jeho kořeny jsou samozřejmě velmi zvláštní, dalo by se říct z pohledu naprosté většiny našeho obyvatelstva nebo z hlediska médií, nevím, jak bych to vyjádřil. My víme, jak ten konflikt začal, víme, proč začal. Samozřejmě ruská armáda, slyšíme se? Tak teďka jste vám vypadl na chvilku i vy, ale už je to zase dobré, už se slyšíme. Já zkusím jednu věc, navrhuji, já se na momentík odpojím a znova se připojím. Ano, dobře. Doufám, že to pomůže. Dobře. Tak halo, jak se slyšíme teď? Slyšíme se teď? Ano, dobře. Já vás slyším jasně a dobře. Já slyším také jasně a dobře, tak to viditelně pomohlo. Ano. To jsem rád. Takže já se vrátím k tomu, o čem jsem hovořil, to znamená ten konflikt na Ukrajině. Ano. Ukrajinský konflikt je asi nejsložitější z těch konfliktů, které probíhají v současné době, nebo které probíhaly v tom letošním roce, a má samozřejmě největší potenciál k tomu se rozšířit nejen do celé Evropy, ale v podstatě do poměrně značné části světa. Jde o to, že těch stran, které jsou v něm v současné době angažovány, je poměrně značné množství. Je to na jedné straně samozřejmě Ruská federace, za kterou stojí mnoho dalších států, které jsou takzvaně mimo náš západ, mimo západ, kam my se také samozřejmě počítáme. Především Čína, která přes tvrzení našich médií o tom, jak to tam je všechno na vážkách a jak ta Čína, jak prezident Číny vlastně kárá prezidenta Putina. On ho kárá, to je pravda, ale pak kárá ho především za to, že tu operaci vede takovým trošku laxním způsobem. A samozřejmě je tam i podpora dalších států, které jsou v pozadí a víceméně škodolibě sledují tu válku mezi Ruskem a Spojenými státy, což je de facto ta válka na Ukrajině. Samozřejmě navazuje na to i spousta dalších konfliktů, které probíhají a které se potom otevřeně více či méně přiklápějí, dalo by se říct, nebo naopak překlápějí se proti stávající moci Spojených států a moci Západu. Protože když sledujete, a já teď navážu další konflikty, jsou to konflikty především v Africe, v oblasti Sahelu, kde
tam ty takzvané frontové země, které tam jsou, se stále častěji obracejí právě na Rusko a žádají ho o pomoc v boji proti místním islamistickým skupinám. A vlastně ruská armáda přebírá v mnoha ohledech, respektive není to ani ruská armáda, spíš jsou to ti takzvaní Wagnerovci, což je militantní ozbrojená skupina ruská, oficiálně fungující jako vlastně žoldácká skupina ve službách, jako soukromá žoldácká skupina, podobně jako mají například Spojené státy. A vlastně oni se obracejí na ty Wagnerovce, aby jim pomohli v boji, a vlastně vypuzují s jejich pomocí a na základě jejich pomoci ze země například francouzské jednotky, jak jsme toho byli nedávno svědky v Mali, kdy Francouzi vlastně byli nuceni zemi opustit vojensky a jejich místo obsadili právě jednotky těch ruských Wagnerovců. Samozřejmě máme tady stále otevřený konflikt na Středním východě, Izrael a Palestina, respektive okolní arabské státy, protože to není jenom konflikt izraelsko-palestinský, kdy hnutí Hamas, ta jeho ozbrojená část, v podstatě tvrdě brojí proti Izraeli a samozřejmě snaží se maximálně škodit a ten Izrael zničit, protože to mají přímo koncipované v základech jejich základních tezích. A tam ta válka vlastně nikdy neskončila. Od začátku, od vzniku státu Izrael koncem 40. a začátkem 50. let, ta válka je tam kontinuálně a neustále doutná. A samozřejmě je to tam, co jsme byli svědky skutečně těch střetů, ke kterým tam došlo, kdy ten Hamas v podstatě provedl velmi sofistikovaný útok na Izrael v minulém nebo v letošním roce prostřednictvím těch mohutných raketových úderů. Díky nímž se dostala do povědomí celého světa, dostal do povědomí celého světa izraelský protiraketový systém Železná kopule a ten, kdy oni skutečně prokázali tu schopnost pokrytí izraelského území před útoky balistickými raketami naprosto neskutečným způsobem. No, samozřejmě jsou tady další konflikty, o kterých my téměř nic nevíme. Ať to jsou konflikty, ať je to válka v Jemenu, ano, ano, kde Spojené státy velmi otevřeně zasahují ve prospěch Saudské Arábie a kde to je skutečně, z našeho pohledu je to skrytá válka, protože o té se tady u nás vůbec nehovoří. Přitom tam jsou objektivně tisíce mrtvých lidí, dochází tam k obrovskému ničení vlastně infrastruktury, ale o tom se nehovoří na rozdíl od války na Ukrajině. Tady u nás prakticky nic o tom nevíme. Oficiálně alespoň. Samozřejmě jsou to i války, které nejsou otevřené. Jsou tady i latentní války, které doutnají opět na hranici nějakého konfliktu, ať už je to ta situace mezi Indií a Pakistánem, která je stále velmi napjatá a v letošním roce jsme viděli, kdy se vlastně to opět vyhrotilo a kdy málem došlo k bojovému střetu. No a teď tady nově máme, i když ono už to doutná víceméně od počátku existence samostatného Kosova, což je zajímavé, Česká republika uznala, Slovensko neuznalo jako samostatný stát, tak je to vlastně nyní právě se hrotící konflikt mezi Srbskem a právě víceméně nikoli v tímto územím vlastně, ale Albánií. Jo, protože tam to samozřejmě Albánci to považují za svou državu Kosovo, takže tam, a je to samozřejmě pod patronátem Spojených států, takže tam ten konflikt se aktuálně vyhrocuje, protože
vlastně Srbsko uvedlo do bojové pohotovosti armádu. A teď víceméně formálně požádalo OSN o povolení vstupu srbských jednotek k ochraně Srbů na území Kosova, ale zatím, pokud vím, tak OSN se k tomu nevyjádřilo a teď se čeká, co bude, samozřejmě. Protože tam ta situace je skutečně velmi vyhrocená a osobně se domnívám, že to tam povede ke skutečnému vojenskému střetu. A samozřejmě pak jsou války takzvaně fiktivní. V jedné z nich je Česká republika, protože český premiér prohlásil, že jsme ve válce a zřejmě to myslel vážně, což je u politologa, u člověka s politologickým vzděláním velmi diskutabilní a minimálně to ukazuje na jeho absolutní neprofesionalitu a neschopnost se orientovat v realitě, protože oficiální vyhlášení války představuje poměrně složitý sled kroků, jak politických, tak administrativních, a k ničemu takovému, pokud jsem aspoň mohl sledovat v České republice, zatím nedošlo. Takže z mého pohledu, samozřejmě jsou tady ještě další války. Je tady problém těch válek, které jsou vedeny prostřednictvím zpravodajských služeb. Protože jsou prováděny po celém světě různými zpravodajskými službami, jsou prováděny útoky na takzvané zájmové cíle, ať to byl útok na toho šéfa Al-Kaidi, bývalého, tuším, Zahrávi se jmenoval. No, Zahrávi. Na Zahrávího, kterého vlastně Američané, a to je zajímavé, oni ho údajně zabili v tom jeho domě, kde byl vlastně v Kábulu, žil, ale zrovna nedávno, pokud je to asi 3 nebo 4 dny, tak pak v Pakistánu, v Afgánci, Talibán zveřejnil projev, kde on hovořil, ale jakoby v podstatě byl naživu, takže je to otázka, jestli byl zabit, nebyl zabit, jaký efekt ta operace měla, to je samozřejmě otázka, ale každopádně pokud byl skutečně zabit, tak to znamená jenom jedno, posílení Al-Kaidi, protože on byl už, tahle organizace víceméně skomírá, nebo skomírala, a on byl stále méně schopen zhánět nové lidi a nové prostředky pro její existenci, protože víceméně ona vznikla pod patronací Spojených států a Velké Británie a ty teď k ničemu nepotřebují. A takže naopak může dojít k tomu, že tam dojde ke spojení mezi Al-Kaidou a bojovníky Islámského státu, protože do čela se velmi pravděpodobně dostane někdo, jak se říkalo, to bylo v Járovi Cimrmanovi, někdo nový, mladý, a ten se nezakecá, jak to bylo, myslím, v tom díle Járy Cimrmana Vizionář, kde se objevil nový smrť, který měl nastoupit po tom, co ten starý dělal něco někde v Sarajevu. Takže já se mám obavu, že tohle právě povede k posílení Al-Kaidi za situace, kdy to opravdu nepotřebujeme, protože začínají po celé Evropě zvedat hlavu islamistická hnutí. Ať už ve Francii nebo v Belgii, kde vlastně právě paradoxně svátek sportu, mistrovství světa ve fotbale ukázalo, jak obrovskou sílu mají islamistické skupiny v těchto zemích, kdy nepokoje, které tam vypukly a které u nás prakticky nebyly ventilovány vůbec mediálně, minimálně, tak jak vlastně obrovské byly a jak minimální schopnosti projevila policie, konkrétně třeba francouzská nebo belgická, ve schopnosti je potlačit nebo vůbec nepovolit. A za této situace to je v podstatě také válka určitým způsobem, protože ačkoliv my se chlubíme, jak se nám podařilo na hranicích zastavit příliv imigrantů ze Slovenska přes Českou republiku, musíme si uvědomit, že ten příliv se nezmenšil. Za prvé vůbec nevíme, jestli nedošlo k tomu, že chodí jinými cestami,
i když přes naše území, ale jiná, se dostávají, anebo určitě se do Evropy dostávají jinými cestami. A konkrétně do Francie, tam každý rok přibude minimálně 400 tisíc nových imigrantů muslimského původu. A tam ta Francie směřuje k občanské válce, celé jednoznačně. Takže i tohle je možné považovat za válečné konflikty, které v současné době probíhají a sice jsou zatím skryté, ale rozhodně to vede, je to určitým způsobem válka mezi dvěma civilizačními okruhy, která čeká jenom na rozjetí své horké fáze. A znamenali, že muslimové samozřejmě využijí jakékoliv příležitosti, která se namane z hlediska oslabení naší civilizace, ať už ekonomického nebo zdravotního, i k tomu může dojít. A pokusí se samozřejmě převzít moc a vytvořit tady ten dlouho modlený, takzvaně modlený vlastně evropský, velký evropský kalifát. To je ano, pravda. Ještě jsme zapomněli na jednu věc, pane Štefec, a to, že nám tady hrozí docela vážný konflikt, on tak probíhá už ten konflikt, a to je v Arménii mezi Azerbajdžánem podporovaným Tureckem a proti Arménům křesťanským, protože Azerové jsou muslimové. A pak tady máme nevyhlášenou, ale přesto tvrdou válku mezi Tureckem a Řeckem. Tam se to jedná o ty zdroje. Já bych se byl dostal, protože ta další část toho, co jsem chtěl říct, byla právě ta, že ten konflikt mezi jako muslimským světem a tím světem křesťanským, ano, ano, který probíhá celosvětově, má i své horké body. A právě jeden z těch horkých bodů je válka mezi Azerbajdžánem a Arménií, kde se vlastně ukázala, kde v prvním vlastně takovým tom velkým konfliktu se ukázalo, jakým způsobem mění v současné době soudobé válčiště drony. Hmm. A jak obrovský vliv mají na současnou válku a jakým způsobem vlastně nám mění pohled na způsob válčení a ukazuje, jak zoufale jsme na novou válku nebo na potenciální příští válku připraveni. A to i přes slova našich vedoucích představitelů, dalo by se říct, největších válečných štváčů, ať už to je náčelník generálního štábu nebo ministryně obrany, anebo, jak už jsem o tom hovořil, i náš premiér. Mm. A nic se neděje na naší straně. Česká republika se na nic z toho nepřipravuje. No a samozřejmě je tady i ten potenciální konflikt stále doutnající už, dalo by se říct, stovky let, to nedoutná jenom desítky let, ale stovky let doutnající konflikt mezi Tureckem a Řeckem, což už je tam tradiční, taková ta nevraživost, kdy Turecko se nijak neskrývá snahou získat vlastně ostrovy, řecké ostrovy a zahájit těžbu ropy tam vlastně v místních mořích. No a Řecku se to samozřejmě nelíbí a jak, jestli, já nevím, jestli někdo postřehl, že by snad Evropská unie se snažila tento latentní konflikt nějakým způsobem urovnat nebo NATO, myslím, že ne. Ne. O to se víceméně nikdo nestará. Ne. Naopak si myslím, že značná část starých členů Evropské unie se škodolíbě dívá na to, jak Řecko je nuceno vydávat další a další prostředky na zbrojení, na obranu, připravovat se na konflikt s Tureckem, který podle mého názoru naprosto neodvratně přijde. A zase, pane Štefec, ten konflikt mezi Tureckem a Řeckem, tak to je zase jenom proxy válka mezi muslimy a křesťany v Evropě, protože tady by to byl možný počátek zvednutí těch vášní, kde by se ti muslimové, kteří už v Evropě tvoří okolo 14-15%, a to je velmi nebezpečné, takže by se mohli v podstatě pustit do těch jednotlivých států s cílem toho velkého evropského kalifátu. Nehrozí to právě v tom konfliktu Turecka s Řeckem? No, to je samozřejmě jeden z možných startovacích výstřelů,
podobné války na evropském kontinentě, ale já se spíš obávám té situaci ve Francii nebo v Belgii, kde právě tohle by mohly být startovacím výstřelem pro pokus Turecka obsadit řecké ostrovy a zaútočit na Řecko s tím, že dojde k oslabení hlavních členů, některých hlavních členů Evropské unie. A je velmi paradoxní, že právě Belgie, kde sídlí jak NATO, tak Evropská unie, je velmi v tomto okamžiku, v současné době, je z tohoto pohledu velmi zranitelná. A je zvláštní, že to vůbec třeba NATO nebo Evropská unie připustili. A je to, víte, tam je trošičku problém, samozřejmě. Proxy válka, ono je to daleko složitější než proxy válka mezi muslimy a křesťany, protože dneska my se sice deklarujeme stále jako křesťané, ale je tady obrovský problém. Evropa jako taková, a já mám pocit, že už jsem o tom hovořil minule, ztratila ideu, ztratila základní myšlenku své existence, takový ten smysl žití, a to znamená to křesťanství jako takové, jako víru, která nás svého času dokázala hnát přes půl světa, přes oceány, hledat Ameriku, Indii, dobývat ve jménu křesťanství nová území a podobně, aby se nakonec samozřejmě zvrhla v něco, co v současné době je ze všech stran kritizováno, likvidováno a vlastně stává se karikaturou sama sebe a není ničím nahrazeno. To znamená, že ta křesťanská idea zmizela a nám chybí ten správný pohon, který nás drží v tom, abychom za něco bojovali. Protože bojovat jenom tak za něco, za co budou bojovat Češi? Za německé automobilky, za japonské pivovary, za americké letecké firmy, za americké obchodní domy a německé, které u nás mají samozřejmě spoustu podniků a podobně. Za koho? Za francouzské cukrovary? To jako tohleto předkládat jako základní ideu za vlast a samozřejmě za vlast, za svoji rodinu, za svobodu, to se dneska nenosí. To se ani neučí ve škole. Takže je otázka za co? A takhle podobně to je po celé Evropě. To znamená, vytváří se jakási myšlenka panevropanství bez nějaké nosné ideje, bez perspektivy, která by dokázala člověku dát vlastně takovou tu představu, že že naše existence, že to, že se o něco snažíme, povede k nějakému lepšímu životu, že nás to povede k lepším zítřkům, k nějaké budoucnosti, která má smysl a neobsahuje pouze 72 pohlaví a zákaz mluvení o tématech, která jsou nepříjemná vláda. Takže ono, není to tedy jenom ten, a právě to je přesně to, co nechybí dneska muslimům. Muslimové, ať už to jsou šíité nebo sunité, nebo jiné skupiny, které se tam vlastně vyskytují a které jsou svým způsobem antagonistické. Interně jako svého času bylo, dejme tomu, katolictví a protestantismus. Tak, ale jsou zajedno v tom, že nepřítelem je křesťanství jako takové. Ano. A respektive oni to berou tak, že křesťané nejsou úplně nepřátelé, že nepřátelé jsou nevěřící. A pro ně my jsme v současné době naprosté většině nevěřící, protože křesťané jsou přece jen brání trošku jinak, než lidé, kteří nemají víru u muslimů. To je realita. A tam je problém, že my jsme pro ně nevěřící, káfirové. A tady je jasně vyhlášená fatva celosvětově proti káfirům, proti nevěřícím. No a bohužel my už spadáme tím, že nemáme žádnou víru, že nemáme žádnou nosnou ideu, protože, jak už jsem říkal, myšlenka evropanství a Green Deal, to není žádná idea, která by ukazovala nějaký lepší zítřek. Protože
tady už je jasně vidět rozpor mezi tvrzením, mezi tím, co se říká, a mezi realitou. Jo? Zcela jednoznačně. A je vidět, že ta realita k ničemu dobrému nevede. Takže ta válka, je to dneska skutečně celosvětová válka ideí. Ideí a neideí. Takže asi takhle bych to viděl. No. Teď mě zajímá na další věc, pane Štefec. Já jsem se dočetl, bohužel i během Vánoc se děli věci, od nějakého generála NATO, jehož jméno si nepamatuju. Je to jeden z nějakých významných generálů, ale říkám, nepamatuju si to jméno, já když si to jména nezapíšu, tak si je nezapamatuju. Ale pamatuju se velmi dobře, co říkal, že v případě otevřené války NATO s Ruskou federací by Ruská federace byla během 3 dnů poražena. Já vycházím z toho, co se tvrdí mezi vojenskými odborníky a co jsem se dočetl, že Rusko nelze na jeho území porazit, protože to území je tak ohromné, že to není vojensky možné dobít už z geografického a vůbec lidského hlediska. Jak byste hodnotil ta slova toho generála, která tady samozřejmě proběhla v našem mainstreamu, bylo to na Seznam zprávách, že kdyby se NATO otevřeně zapojilo do války s Ruskou federací, takže za 3 dny Rusko padne. Já se domnívám, že to je opět jenom vypuštěný takový balónek. Takhle, porazit Rusko znamená jednu zásadní věc. Zničit všechna jeho administrativní centra v rámci Ruské federace, to znamená všechna velká města. To znamená provést jaderné údery na všechna velká města v rámci Ruské federace. To ale neznamená, že Rusko je dobito. Potom musíte to Rusko obsadit, vybít většinu obyvatel značnou a začít ho exploatovat. Tohle to není otázka 3 dnů. V žádném případě. To je otázka na 10 let, pokud by k něčemu takovému došlo. Jenže má to háček. Rusko má dostatek jaderných zbraní na to, aby i když by k tomuhle došlo, to též provedlo Evropě a Spojeným státům. A samozřejmě značná část Ruska by zůstala mimo tyto údery. Především ta asijská. A je tady otázka, co si pan generál pod tím heslem porazit Rusko za 3 dny představuje. Rusko nepadne za 3 dny, to je naprostý nesmysl, protože samozřejmě se dá očekávat, že pokud by vstoupilo, takhle je zcela jasné a Putin to řekl zcela jednoznačně, pokud by bylo Rusko napadeno ze strany NATO, to znamená, že by došlo k útokům NATO, Rusko si je vědomo toho, že jeho armáda by nebyla schopná v dané situaci tomu úderu vzdorovat. I když už dneska ta situace je zase jiná, protože Rusko, když válčí, vždycky se to učí znova a znova. Ale vtip je v tom, že má tolik lidských rezerv a tak velké území, že má vždycky čas se to naučit, toho nepřítele v konečné fázi porazit, protože toho nepřítele většinou porazí i ty obrovské vzdálenosti a neskutečná nutnost logistických řetězců a podobně. Takže ono, to Rusko by už dneska dokazuje, že se poučilo z té ukrajinské války, protože Rusové tam udělali obrovské množství chyb. Ukázalo se, že jejich armáda skutečně není, i když oni to pojali jako opravdu takovou tu jenom omezenou operaci s malým množstvím lidí relativně a s relativně malým množstvím techniky a těžce na to doplatili. Stále je to obrovské množství lidských životů, obrovské množství techniky a je fakt, ale že se učí válčit s NATO. Ukrajina, válka na Ukrajině je jak pro Rusko, tak pro NATO obrovskou školou. Protože ani armády NATO, ani ruská armáda neuměli bojovat. Neuměli válčit. My jsme neválčili. Protože to, čemu se říkalo válka v Afghánistánu, nebyla válka. Skutečná. A těch pár válečných operací v Iráku, kdy se hned na začátku došlo k vyřazení irácké protivzdušné obrany tím, protože Iráčani používali systémy vlastně založené na systémech Windows, takže velmi rychle se jim tam podařilo do toho dostat viry, které ty systémy kompletně zlikvidovaly, takže americká letadla si tam létala, jak chtěla,
nebo bombardování, v podstatě letecká likvidace srbská, což byly daleko větší masakry než to, co se dělo relativně donedávna na té Ukrajině. A vlastně i dneska to Rusko likviduje v první řadě uzly, transformátorové uzly a podobně, zatímco Američané likvidovali naprosto bezostyšně elektrárny, likvidovali vodní nádrže, vodní zdroje a podobně. Rusové likvidují především rozvodny. A to je výrazný rozdíl. Ano, ano. Samozřejmě to, co se tam proměnilo, to válčiště v ty bloky zbořených domů, to je zase dáno tím, že vlastně oni, Ukrajinci, postupují po vzoru německých fašistů, kteří měnili města v pevnosti a vlastně brali to tak, že na obyvatelích vůbec nezáleží. To, že Rusové z těch oblastí, když se stahovali, zároveň odtamtud evakuovali obrovské množství obyvatel, jak se říkalo, že unášejí do Ruska Ukrajince, no tak oni řekli, hele, kdo chce odejít, tak odejďte, my dodáme autobusy, budeme se tady odsad stahovat, pokud to půjde, tak utečte, no tak to udělali, protože dneska největší počet Ukrajinců je v Rusku, ukrajinských emigrantů. Ano, ano. Jo, takže ti lidé tam skutečně odešli a oni se jim tam snaží vytvořit nějaké podmínky pro relativně slušný život, kdežto ta ukrajinská strana na ty lidi, kteří žijou na těch rusofonních územích, tak ty na ně v podstatě kašlou a je jim úplně jedno, kolik jich tam zahyne. No. Takže to je, jak se říkalo, že ukradli zvířata ze zoologické zahrady, no tak ono to bylo spíš v tom, že ta zvířata evakuovali, než aby je tam kradli, že jo. Takže asi takhle to bylo, no a samozřejmě ti lidé, co tam zůstali, tak se budou muset smířit s tím, že ty jejich baráky se změní v ruiny, protože Ukrajinci se s tím nějak nepárají a na těch obyvatelích jim vlastně vůbec nezáleží. Takže tam ta válka samozřejmě probíhá a zase, jak jsem teď říkal vlastně, že musíte zničit ta centra, tam jsou obrovské plochy, kde jsou území nikoho. To jsou ty, když to vidíte z těch filmových záběrů, takové ty lesíky různé a cesty a obrovské holé pláně, na kterých jsou pole nebo louky. No a tam vlastně v tom se pohybují ty armády, víceméně můžou se míjet vzájemně ty skupiny ruské postupující dopředu, ukrajinské postupující proti ním, a nemusí na sebe v podstatě vůbec narazit. Teprve v určitých oblastech ve větší hloubce těch území je poměrně dobrá, jako dobře sledované, kdo už se tam pohybuje, protože tam je už veden poměrně solidní průzkum a podobně, ale jsou tam velmi rozsáhlá území nikoho, na kterých se nebojuje. Tady v České republice by něco takového nebylo možné, protože tady je obrovská hustota osídlení a já jsem zrovna nedávno slyšel o cvičení tady na hranicích, tuším, že s Polskem, kdy se nacvičovala evakuace, já nevím, jak širokého pásu území u hranic, kde měly vstupovat jednotky Severoatlantické aliance a mělo být zbaveno obyvatel a měly tam vstoupit jednotky Severoatlantické aliance. Ale samozřejmě nic takového se nenacvičovalo, to bylo jenom papírové cvičení, že my si pořád hrajeme jenom na to jako, v reálu se nic necvičí. Takže to my se neučíme válčit. Samozřejmě je tady ten aspekt těch ukrajinských vojáků, které my takzvaně cvičíme. Tak, další otázku, kterou jsem měl připravenou, ano. Ale to už je druhá věc, jo. Víte, já jsem to přirovnal k tomu za první světové války k rumburské spouře, kde se ty vojáci zbouřili, protože měli hlad mimo jiné, a na potlačený té spoury byly pozvany ty rakousko-uherské jednotky z Maďarska. To znamená, aby si nerozuměli ty vojáci, i když blízko Rumburku byla česká posádka, tu tam eliminovali. A já se zeptám, proč a kdo vlastně cvičí, teď už máme prý vycvičených 1000 Ukrajinců a další 3000 se tady mají cvičit. Kdo a proti komu
vlastně ty ukrajinské vojáky tady na té Libavě cvičí? No, já teda aspoň podle těch informací, které mám k dispozici, tak je cvičí Ukrajinci. Jsou tady zkušení vlastně specialisté, kteří prošli tou válkou. Ano. Což jsou vlastně lidé, kteří jsou zvyklí zabíjet, že jo, prošli konkrétními boji, získali určité znalosti, zkušenosti, jsou to cyničtí zabijáci doslova do písmene, a ty cvičí ty mladé ukrajinské vojáky, kteří jsou sem nasouváni, a vlastně my tady proto pouze vytváříme platformu. To znamená, my jsme hostitelská země pro výcvik ukrajinských vojáků a podle všeho se stáváme i hostitelskou zemí pro ukrajinský obranný průmysl, protože jak hovořili o těch tisících odborníků z oblasti ukrajinského průmyslu, v podstatě to znamená, že výrobní základna ukrajinských vlastně ukrajinského vojenského průmyslu se přesouvá do České republiky do značné míry. Ano. Já to sice chápu na jednu stranu, ale nedovedu si dost dobře představit, kdo to financuje a jakým způsobem si představuje česká vláda, že to vůbec proběhne, jestli to má proběhnout v rámci českých zbrojovek, anebo jestli tady budou skutečně vybudované kapacity nebo vyčleněné kapacity v rámci těchto zbrojovek pro to, aby tam probíhaly opravy a výroba nových systémů právě pro Ukrajinu. Zatím jsem to nepostřehl, ty informace pravděpodobně jsou, ale zatím se přiznám, že jsem se tím podrobněji nezabýval. Nevím vůbec, jestli se například nejsou přesouvány výrobní kapacity podobně jako svého času se přesouvaly v rámci Sovětského svazu ze západních částí směrem na východ. Ano, za Ural. Na Urala. Ano, ano. No. Ale je to samozřejmě možné, protože tady těch fabrik a nevyužitých prostorů je obrovské množství a ty ukrajinské fabriky se můžou skutečně převážet ty svoje výrobní prostředky, můžou sem přesouvat svoje inženýry a můžou tady rozjíždět vojenskou výrobu, což je samozřejmě neskutečně rizikové, jak pro Českou republiku, protože se z toho automaticky stávají cíle pro údery ze strany Ruské federace, pokud by došlo skutečně k válce. A samozřejmě i ty výcvikové prostory se stávají legálními cíly pro údery, ať už konvenčních nebo jaderných zbraní. No, já jsem se také dočetl, že paní ministryně války Černochová už je před podpisem kontraktu za 100 milionů korun na nákup BVPček. Vím o tom, že my jsme vydali všechny své tanky už na Ukrajinu, většina z nich byly údajně měla být už zničená. A takže jsme objednali ty staré 40 let staré Leopardy, které my jsme prodávali, té 72 modernizované, dostáváme Leopardy nemodernizované. Ale zeptám se vás, pane Štefec, nekupuje Česká republika, na dluh samozřejmě, za 100 milionů ty BVPčka právě proto, aby je odeslala jako dar ukrajinské armádě? No, já pevně doufám, že ne, protože reálně česká armáda v podstatě, já už jsem to říkal, to říkám a neustále to opakuju, Česká republika nemá vlastní armádu, my armádu, vlastně ta něco jako armáda neexistuje, protože armáda je vlastně, nebo ozbrojené síly států představují smlouvu mezi státem a občany, jo? Kdy stát na jedné straně vytváří podmínky pro to, aby se mohl bránit sebe a své občany před útoky zvnějšku a chránit je v případě nějakých obrovských katastrof. A občané se zavazují, to je závazek státu, a občané se zavazují, že v případě potřeby budou se na tom podílet, na té ochraně. A tady tato smlouva, ten závazek zanikl tím, že byla zrušena něco jako základní vojenská služba,
že vlastně ta schopnost státu připravovat svoje vlastní občany na válku zcela zanikla, protože nemáme kde cvičit, v podstatě nevíme, koho cvičit pořádně, jak cvičit, protože tyhle dovednosti za těch 30 let zanikly a samozřejmě nemáme ani ty odvedence čím vybavit, protože nemáme ani přímě odpovídající zásoby zbraní, munice, nemáme pro ně obleky, oblečení, boty, vesty, nic. Takže my nejsme schopni nějakým způsobem vlastně postavit armádu jako takovou. A těch 200 vozidel, které se koupí pro tu armádu, no dobře, to je profesionální, to je možná pro vybavení těch profesionálů. Když si vezmete, my máme zhruba 5 až 6 tisíc bojeschopných vojáků. Takže když si vezmete 200 vozidel, máte 200 řidičů a každé vozidlo má osádku zhruba 6 lidí, takže to máte, no, a jsme na nějakých 12 stovkách lidí, no. Jo, když si to spočítáte, tak to je zhruba 7 lidí na vozidlo, no. Že jo, takže si to spočítejte. To je... Kolik lidí? Ve stovce je to 700, ve dvou stovkách je to 1400 lidí. Ne, no tak to je 1400 lidí, takže vám 1400 lidí jezdí na vozidlech, samozřejmě někde nějakých. A teď je otázka, co s těmi lidmi. Co s těmi lidmi a vozidly, protože ta vozidla samozřejmě vyžadují logistické zabezpečení, nemají náhradu. Když vám, co ten zbytek těch lidí, že jo, co bude dělat? Máte pár tanků, jo, takže máte tankisty, no a co ten zbytek? Jo? To jsou, jakmile v momentě, kdy je někam odvelíte, jo, tak v ten moment prostě ta republika zůstane bezbraná. Jo? A těch pár tisíc lidí, vemte si jenom, kdybyste měli řešit ochranu hranic, tak si vemte, že máme, jak dlouhý máme hranice, já teď úplně přesně nevím to číslo, ale kolik vozidel by bylo asi, když bychom měli 200 obrněných transportérů a měli bychom obsadit půlku hranic, vlastně půlku území republiky, nebo půlku hranic, polovičku, nebo třeba jenom s Polskem. Tak kolik vozidel bychom na to potřebovali, kolik lidí a podobně. To jsou naprosto směšné počty, jo, které se velmi obtížně nějakým způsobem deklarují jako něco, co je schopné bránit Českou republiku ve smyslu zákona. Jo, takže vlastně naše armáda nemá žádné zálohy, nemá solidní logistiku, vojáci jsou vybavovaní, takže si musí nakupovat svoje vlastní, že si sami nakupují vybavení po army shopech. To je realita. Ano, já vím. No. Třeba ponožky. No, tak jistě. A nedovedu si představit, jak tohleto, jak se má zrealizovat ta idea náčelníka generálního štábu, že česká armáda se musí připravovat na velkou válku. To je totiž nesmysl. Česká armáda se nemůže připravovat na velkou válku. Na velkou válku se musí připravovat Česká republika, když už. Ale součástí té přípravy je příprava armády. A tohle, jestliže náčelník generálního štábu nechápe, tak tam nemá co dělat. To je pravda. Vrátím se ještě, mě zajímala jedna věc. Vy jste tady říkal, pane Štefec, že ty Ukrajince v té Libavá, nebo Libavé, trénují nebo cvičí ukrajinští vojáci. A proto z tohoto faktu nechápu odpověď ministryně války Černochové na interpelanci paní Zvirtek Hamplové, senátorky, která se jí zeptala, proč ty ukrajinští vojáci se necvičí na svém vlastním území a za své vlastní peníze, když tam mají spoustu území, kde se vůbec nebojuje. A paní Černochová odvětila podle mýho názoru naprosto nesmyslně a hloupě,
že paní senátorka Zvěrtek-Hamplová by chtěla zatáhnout stát NATO, tedy Českou republiku, do přímé války s Ruskou federací. Ale čím, když jsou to ukrajinští vojáci, ukrajinští cvičitelé, na Ukrajině by si to cvičili za své vlastní peníze, tak jakou logiku má odpověď paní Černochové? Já v tom žádnou logiku nevidím. Černochová, paní Černochová, já se nebudu vyjadřovat o jejich znalostech, z oblasti vojenství. Ta odpověď je zcela jednoduchá. Naprosto jednoduchá odpověď na to existuje. V momentě, jakmile by se na západní Ukrajině sformovaly výcvikové prostory, v níž by se začali cvičit ukrajinští vojáci otevřeně a ty prostory by byly dostatečně rozsáhlé na to, aby tam ten výcvik mohl probíhat, tak by se okamžitě stali seriózním a legitimním cílem ruských úderů. Mm-hmm. Takže to je hlavní důvod, proč tyto prostory jsou vyváděny mimo území Ukrajiny. Proč jsou v Polsku, v České republice, na Slovensku, v Británii, ve Francii, v Německu. Takže ve všech těchto zemích NATO, zejména v těch blížších teda, jo, ale samozřejmě, jak říkám, jsou i v Británii a dokonce i ve Spojených státech, respektive takhle, nejsou ve Spojených státech, Američané cvičí Ukrajince na území evropských zemí NATO. Takže tam to funguje takhle a logicky ta odpověď paní ministryně je naprosto idiotská. No právě. Čili nemá to vůbec nic společného s nějakým výcvikem, kdy česká armáda cvičí ukrajinské vojáky. Ne, ukrajinští vojáci cvičí ukrajinské vojáky v zařízeních armády České republiky. A za peníze českých daňových poplatníků, protože nás to bude... Pravděpodobně za peníze českých daňových poplatníků, protože minimálně jídlo a takové věci, které se nakupují. Tam je totiž jeden obrovský problém. Armáda České republiky v tomhle smyslu se chová vůči ukrajinské armádě jako host nation, jako hostitelský stát, cvičení a cvičení zemí NATO. Což je naprosto legitimní v rámci spojeneckých dohod, které existují jako pod smlouvy NATO, kde existují konkrétní dohody a standardy o tom, jak se chovají hostitelské země. A Ukrajina, ačkoliv není členskou zemí NATO, tento status má. A takže předpokládám, že na to přispívá Evropská unie a NATO. Ovšem fakt je to, že prostřednictvím našich plateb, které odcházejí do Evropské unie a NATO, na to přispíváme i my. A samozřejmě jsou tady tím pádem i odpovídající náklady další naší strany, které z těchto dohod právě nehradí ani NATO, ani Evropská unie, které musíme hradit my. A je to samozřejmě udržování těch objektů, vytápění a tak dále. A to nám podle mého názoru nikdo nehradí. Právě. Ale jak říkám, jsou tu stejně naše peníze, no, ano, které jsou. Odcházejí do NATO a Evropské unie. A navíc naše vláda, a to vám podle poslanců z parlamentu, ze sněmovny, tak naše vláda prohlásila, že výcvik celkem 4 000 ukrajinských vojáků v České republice bude stát český rozpočet 1 000 000 000 korun. Takže tu miliardu, to jsou ty náklady, o kterých jste hovořil, které jdou na naše triko, který nedostaneme od někoho jiného. To minimálně a samozřejmě další miliardy dolarů nás stojí takzvaná péče o uprchlíky ukrajinské. Ano. A tady to je další kapitola sama o sobě, i když tam přímo nesouvisí samozřejmě s těmi válečnými konflikty, kromě toho, že ty uprchlíci aspoň deklarativně utíkají před válkou. A je fakt, že teda obrovská část těch uprchlíků je z oblasti, kde se vůbec neválčí. Hmm. Chápu, že ty lidé můžou utíkat před nedostatkem elektřiny a plynu, a jenže spíše to vypadá, že většina z nich utíká za lepším životem a že ta Ukrajina nebude takový vysněný ráj demokracie a svobody, jak se to tady u nás deklaruje. Ano, tady už se běžně říká, že to jsou ekonomičtí uprchlíci z velké většiny, protože ti, kteří jsou, aspoň tak jsem to četl, kteří jsou právě v místech těch bojů, tak ty se ven nedostanou, protože je tam ukrajinská armáda nepustí zkrátka. No jistě, tam nedojde v žádném případě, odtamtaď se odtamtaď nedostanou mladí kluci,
protože ti jsou vyfiltrováni a odvedeni na vojnu. A v podstatě tam už běží, tuším, že šestá vlna mobilizace a Ukrajincům začínají, a to je ten obrovský problém, docházet lidi. A já mám obavu, že velmi rychle dojde k tomu, že oni začnou verbovat lidi i v zahraničí. To znamená, že začnou chytat v úvozovkách Ukrajince, kteří tady pracují, kteří sem odešli z té Ukrajiny a budou je v podstatě násilím zatahovat do těchto výcvikových středisek, vybavovat je a lifrovat je na Ukrajinu. A jsem zvědav, k tomu dojde podle mého názoru. A možná už k tomu dochází, aniž my to víme. A já jsem jenom zvědav, jak se k tomu postaví česká vláda, pokud k něčemu takovému skutečně začne docházet. A tady je ten problém, o kterém já už jsem, myslím, minule také mluvil, že my nemáme čím tomu zabránit. Protože vemte si ten obrovský nepoměr těch Ukrajinců, kteří jsou u nás. Ano, to jsme říkali, ano. A policie, armády, kterou máme k dispozici. To je obrovský problém. A je to neskutečné, strašlivé riziko pro Českou republiku. Je. Navíc by mě zajímalo, jak to vlastně, jaký statut mají ti mladí kluci, když jede člověk někdo přes Prahu, jezdí dost často, a já teda musím jezdit přes Prahu, když něco vyřizuju, tak tam hodně často vydávám ukrajinské auta, jsou to většinou drahá auta, ale to bych jim nevyčítal. Dokonce jsem tam viděl Lamborghini s ukrajinskou značkou, takže to je pěkný uprchlík. Ale, pane Štefec, co to je za ty mladé kluky? To jsou všechno kluci, odhadem mezi 25 a 40 lety, tedy ve vrcholném vojenském věku. Jak to, že tady klidně mohou jezdit, přičemž jejich ženy a matky jejich dětí tady protestovali a vykřikovali v těch protestech ukrajinských proti a burcovali do války. A přitom ty jejich vlastní mužové jsou tady zašití. Co to je za ty mladý kluky? No, já samozřejmě se nechci dostat do potíží za to, že haním nějaký národ nebo něco podobného. I když ono to je takové diskutabilní, protože dneska, když budete tvrdit o tom, že když budete veřejně prohlašovat například, že Rusové jsou prasata a zabít Rusy je správné, tak je to ze zákona hanobení vlastně ne hanobení, ale je to v rozporu se zákonem, který chrání menšiny a národy a podobně před něčím jako hanobením. Ono už se tomu tak dneska neříká, samozřejmě. Ale je to, a tohle provádí veřejně vláda, oni to tvrdí i oficiální činitelé ústavní. A takže, jestliže bych to řekl asi takhle, podle mého názoru se jedná o lidi, kteří se jenom přesunuli proto, aby mohli pokračovat v provozování těch profesí, které provozovali na Ukrajině. Ano. To znamená organizování konkrétních druhů trestné činnosti, provozování šedé ekonomiky, organizování. A buď to organizují od nás na Ukrajinu, anebo to pomaloučku, polehoučku přesunují, rozšiřují z té Ukrajiny i k nám, na Slovensko, do Polska a podobně. Protože jsou známé záběry, a to nebyl žádný fake, to byla realita, jak přijíždějí děvčata z Ukrajiny, přímo je lifrují do těch vykřičených domů a podobně. A to nebyl fake, skutečně, to jsou ověřené záběry a nebyla to žádná ruská propaganda. Čili já se domnívám, že velmi brzo začneme narážet na určité problémy se zločinností Ukrajinců, kteří přišli k nám, a tu svoji živnost tady budou provozovat stejně tak, jak ji provozovali na té Ukrajině. A zatímco možná to zatím řídí na té Ukrajině, počínaje pašováním všeho možného a podobně, tak velmi brzy zjistí, že tady proto mají úplně ideální podmínky, protože ani naše policie, ani státní správa, další složky na to nejsou vůbec připravené, nejsou na to cvičené a ten stát nemá vůli se vůči tomu postavit.
nemá vůbec, jako se o to ani nesnaží nijak. Protože politikům, kteří tento stát řídí, je úplně jedno, jestli občané, obyčejní občánci na ulici dostávají nadržku nebo ne, a jestli jsou okrádáni anebo ne. Pro ně je podstatné to, že oni mají svých 200 tisíc platů a jak si žijeme my tady v Podhradí, na to oni naprosto kašlou. Je to asi tak bude, protože ale já jsem zvědavý, a to je moje poslední otázka v této první části před přestávkou. Jste přesvědčen, pane Štefec, opravdu, že se tady začnou tito lidé, tito mladí chlapi z Ukrajiny, že se tady začnou, řekl bych, odchytávat a v podstatě odvážet do těch vojenských výcvikových středisek, aby šli bojovat za svoji vlast? Já odpovím otázkou. Má to svoji logiku? Logiku by to mělo. A jsou na to nástroje? Tak to republice? Je otázka, jestli na to jsou nástroje. A vy jste sám řekl, že nejsou. Protože takhle, nejsou nástroje, jak tomu zabránit. Takhle. Ano, nejsou, čili protože těch tady existují nástroje, právě můžou to být speciálně i ty zločinecké struktury, které tady fungují a budou samozřejmě fungovat, pokud budou dostávat prachy za jednoho odvedence, tak vám klidně ty odvedence budou navážet v autobusech do výcvikových středisek. Ano, ano. Protože tady se velmi rychle můžou vytvořit ozbrojené skupiny, které to budou praktikovat a nebudou to příslušníci ani české armády, ani české policie. A budou existovat a fungovat naprosto mimo český stát a mimo jakékoliv naše zákony a budou mít pouze svoje vlastní interní zákony, se kterými my vůbec nic neuděláme, protože musíte si uvědomit jednu věc, musíme. Ukrajinská subkultura je další subkultura, která se na našem území velmi rychle vytvořila a etablovala. Ano. Protože oni nejsou kultura naše. To je úplně jiný kulturní okruh, kterému my vůbec nerozumíme. Nevíme, jak funguje, ačkoliv si myslíme, že jsou přátelští, já nevím, co všechno. Není to pravda. Oni si žijí svoje životy, my si žijeme svoje životy, stejně tak, jako si žijí svoje životy u nás muslimové. A přitom ani jedna z těch skupin, o kterých jsem teď hovořil, nejsou vzájemně slučitelné. Ano. Takže my jsme připustili de facto vznik paralelního státu, paralelního ukrajinského substátu na území České republiky. A pro český stát to může znamenat obrovskou katastrofu, pokud se velmi rychle neprobereme a nezačneme hledat řešení, jak z toho ven. Tomu se ale budeme vyjadřovat, pane Štefec, po přestávce. My si teď dáme 4 hodinku přestávku. Vážení přátelé, můžete panu Štefcovi psát SMSky na telefon 731 720 756 a ve druhé části potom můžete přímo volat i do vysílání, jak je ostatně zvykem na Svobodném rádiu. Pane Štefec, zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se budu těšit na další pokračování povídání, ano? Dobře, zatím. Zatím. Hezký večer. Máme po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Pravděpodobně ano. Tak ještě jednou dobrý večer přeji. Dobrý večer. Tak než se dáme do otázek lidí, našich posluchačů, tak já bych měl ještě jednu otázku, kterou jsme nedořešili. A mě tedy velice zajímalo, by zajímal váš názor, protože mě to zarazilo. Vy jste prohlásil, že se domníváte, že ten střet Turecka s Řeckem je nevyhnutelný, ale stejně tak, jako tady se válka v Evropě mezi Srbskem a Albánií, nebo či Kosovem, Srbskem a Albánií. Pane Štefec, to jsou přímo v Evropě válečné konflikty na jedné straně na východě, na jedné straně na jihu. Nehrozí nám opravdu tady nějaký velký, šíleně velký konflikt? Válečný? Já se, abych si vám přiznal, já mám z té války hrozný strach. Tak to má samozřejmě svoji logiku, protože z války má strach každý.
i já, ač sice bývalý, ale přece jen voják, a jak se říká, jednou voják, vždycky voják, z té války strach mám a měl jsem z ní strach vždycky, možná o to víc, že jsem ji jednak vystudoval a jednak jsem ji i na vlastní kůži, byť relativně krátce poznal, tak ano, k té válce vlastně v Evropě nevyhnutelně dojde, ono už k ní došlo, ona ta válka už tady byla, ať to bylo to Srbsko, což byla válka v Evropě, o které dneska říká, se hovoří, že tady je obrovská, že za to může Rusko, že tady je obrovská válka v Evropě. První velká válka v Evropě byla v Srbsku. Ano, ano, ano. No, v bývalé Jugoslávii, tam byla velká válka, byla to Evropa, zcela jednoznačně, 100% v plném rozsahu Evropa. Když proběhl válečný konflikt na Kypru, také to byla Evropa. Když probíhala občanská válka v Řecku, což byl rok 67, a to, o tom se u nás moc nemluví, ani se na to nerado vzpomíná, když probíhala občanská válka v Řecku, také to byla Evropa. Takže ta Evropa ani v těch uplynulých letech nebyla těch válek skutečně ušetřená, byť nebyly, se nás netýkaly, takhle to řeknu asi. Ano, ano, nebyly globální. Ale teď tady probíhá skutečná, teď tady probíhá několik paralelních válek v Evropě. Některé jsou zatím latentní, ta jedna už je, minimálně jedna je horká a ta další hrozí tím, že se znovu rozhoří z těch uhlíků, které jsou pořád a neustále rozfoukávány. To je ten konflikt mezi vlastně Kosovem a, což je svým způsobem paradox, protože Kosovo je srdcem Srbska. Ano, ano. Srbské království vzniklo vlastně na Kosovu, v Kosovu. A podobně jako Kyjev byl svého času srdcem kyjevské Rusy. A vlastně říká se, že Rusko de facto se rozvíjelo tady z té evropské části směrem na ten východ, že, nebo na ten, směrem na ten východ. Ale dobře, to jsou věci trošku odlišné. Podstatné je to, že ke konfliktům tady 100% dojde, všechno k ním směřuje. A ta pasivita evropských politiků vlastně vede k tomu, že jsou nevyhnutelné. Dojde tady k velkým občanským válkám, k obrovským nepokojům, bude to, a není to strašení, podotýkám, že nerad, není to nějaká, jak se tomu říká, poplašná zpráva. Je to realita. Tak jako jsem loni, někdy touhle dobou, když se mě ptali, tuším tehdy parlamentní listy, jak to vidím mezi tou Ukrajinou a Ruskem, tak jsem říkal, že tam nevyhnutelně minimálně podle mého názoru už v první čtvrtině roku a nejpozději v pololetí dojde k válce, takže jsem se naprosto nemýlil a stejně tak říkám, že s vysokou pravděpodobností se rozhoří, minimálně rozhoří boje mezi Srbskem a Kosovem a kosovskými Albánci, bez ohledu na to, co, protože oni se budou snažit opravdu to Kosovo definitivně jakoby zvrátit na svoji stranu, vyhnat to tam, tady ty Srby, tam ta snaha bude jednoznačně, protože oni jim komplikují jejich život, komplikují jim život. Problém je v tom, že na Kosovu jsou velmi, velmi zainteresováni Američané, kteří tam mají jednu z největších základen v Evropě vůbec. To víme, že jo. Takže ano, tady k té válce velmi pravděpodobně dojde, i když uvidíme, jak bude probíhat. A pak tady samozřejmě je ten problém rozšíření války, protože podívejte se, tady dochází k tomu, že pod za tichého přikyvování Spojených států probíhá ze strany Polska iniciativa, která organizuje takzvanou koalici, teď nevím přesně, jak oni tomu říkali, já si pamatuju ten název v polštině, koalici ochotných nebo tak nějak, kteří mimo NATO půjdou jakoby na pomoc Ukrajině. De facto chystá se zábor západní části Ukrajiny. Ano, vím, vím. Jo, a teď je otázka, jak na to bude pohlížet Rusko. I když oni sami i Medveděv teď prohlásil, že Ukrajina se rozpadne, že si rozebere Maďarsko, Polsko a Rusko. A to k tomu směřovalo. O tomhle už jsem se hlasil před 4 lety,
3 nebo 4 roky dozadu, že ta situace vlastně k tomu směřuje zcela neodvratně. A já si myslím, že ta realizace, že k ní dojde. A teď je otázka, jak se na to Rusko bude dívat. Jestli se na to bude dívat jako na akci NATO, přestože to bude deklarovaný jako ne-NATO akce, a protože ono, víte co, Rusko pořád se snaží řešit věci diplomatickými prostředky. Oni pořád hledají cestu k jednání, ale musí už vidět, podle mého názoru, to už je určitý projev prostě takové, já nevím, jako už na půl hlouposti, protože už, oni už sami musí vidět, že to k ničemu nevede, jo, snaha jednat. A takže oni podle mého názoru můžou považovat ten vstup na to ukrajinské území, můžou považovat za agresivní krok, i když tam je ten for, že ty republiky, které dneska prohlásili za ruské území, pokud se to zastaví na hranicích těch republik, tak to takový problém nebude. Je dost možná, že to jakoby se ustojí tady to. Ale druhá věc je, protože tam podle mého názoru to Rusko provede tu zimní ofenzívu, o které se mluví. Ano, ano. Ono jim, ono ani nic jiného nezbývá, protože i v tom Rusku už ty nálady jsou takové, že je to moc dlouhý, nic se neděje, my tady se do toho nainvestovalo množství prostředků, přeci jen ty vlastně taková ta omezení a ty sankce na to Rusko dopadají, ať chcete nebo nechcete, i když oni ho teda zase na druhou stranu neskutečně posouvají dopředu, jo, protože oni musí rozvíjet vlastní průmysl, hledají na odbytiště, hledají jiné obchodní partnery. Dneska oni přesunuli v podstatě výrobu vojenské techniky, pro ně vyrábí podle jejich dokumentace na základě jejich vlastní výrobní, vlastně jejich vlastních technologických prvcích vyrábí Čína a dováží je do toho Ruska. Jo? A samozřejmě oni jim platí surovinami a tak dále, ale je to přece jen i pro to Rusko už to je takové podivné, takže oni budou muset z politických důvodů, to Rusko bude muset získat nějakou hmatatelnou, nějaký hmatatelný důkaz toho, že se to změnilo. A teď je tam zajímavé to, že vlastně dochází k obměně velitelského sboru. A velmi silně oslabuje to křídlo těch starých generálů, které představoval Šojgu, který ve své době, to znamená vlastně v těch, na tom přelomu 2010, 2000, od toho roku 2005-2010, sehrál velmi pozitivní roli v tom, že začal vlastně tu přestavbu té armády ruské, ale v současné době už přeci jen je starý a ty lidi, kteří tam tehdy přišli jako mladí progresivní, už jsou dneska staří a neprogresivní a už jsou zajetí v tom korupčním systému, který tam vládne jako kolem všech armád na světě, tak samozřejmě tam dojde ke změně a dojde pravděpodobně k tomu, že to Rusko provede velkou zimní ofenzivu. Já to vidím někdy na ten únor, březen, kdy bude mrznout v těchto oblastech, nebude tam ta tato šílený bahno, bude tam mráz, bude tam sníh a ti Rusové v zimě, oni jsou zvyklí bojovat. Jo, ty války, oni, vlastně ta zima jim vždycky pomáhala. A Ukrajinci na to zvyklí nejsou. To je ten vtip, že doktrína, nebo respektive ty metody, které vlastně oni byli cvičeni na, byli cvičeni těmi západními specialisty. Američané cvičili, Britové a podobně. A ti nejsou zvyklí bojovat v zimě. Ukrajinci jsou zvyklí na zimu, ale nebudou mít zajetý postupy zimních válek. A já si myslím, že na tohle ta Ukrajina doplatí, protože pokud se jim skutečně podaří ochromit tu železniční síť, a tam je jeden for, oni Rusové zatím třeba nesestřelovali americké letadla, který otevřeně dováží zbraně na Ukrajinu. Ale může k tomu dojít. A vtip je v tom, že Ukrajina v současné době má vyčerpanou naprostou většinu protiletadlových systémů. V podstatě jim došly jim rakety, by se dalo říct. Ukrajincům došly rakety, ne Rusům. A oni nemají čím bojovat proti leteckým systémům. A teď teprve může dojít k tomu, že Rusové začnou skutečně používat strategické bombardovací letouny na zhazování
těch opravdu těžkých zbraní, přesně naváděných PUM, které použili při některých válkách už v relativně nedávné minulosti, třeba v té Gruzii, třeba například, kdy oni použili tyto PUMy na ničení z těch bunkrů a tak dále. A to jsou zbraně, které zatím nebyly použity. Můžou použít ty skutečně těžké termobarické PUMy. A to jsou skutečně zbraně na úrovni taktických jaderných zbraní malých ráží. Toto. Z hlediska ničivých schopností. A to je něco, co pravděpodobně oni použijí v rámci této ofenzivy. Pokud vím, už jsou informace o tom, že oni zatím v relativně malé množství, ale přesouvají na Ukrajinu jak tanky armáta, tak i některé systémy, které jsou velmi přísně utajované, nemyslím teď ty nové obrněné transportéry, ale myslím tím především některé systémy, které jsou na trošičku jiné bázi, na trošičku odlišné bázi než stávající systémy ničení, jako jsou tanky a podobně. Uvidíme, nakolik, jak se to vyvine ta situace, ale z mého pohledu, ačkoliv u nás jsou velmi optimističtí různí poradci a podobně a tvrdí, že Rusko není schopné ustát tu situaci tam u toho Artyomovska, nebo jak se to tam jmenuje, Bachmutu, že jo? Se to říká, jak to Ukrajinci to přejmenovali na Bachmut, že tam nejsou schopni tu situaci ustát, že tam Ukrajinci je odrazí a přejdou do ofenzivy a zatlačí je hluboko do jejich území. Já si myslím, že to je nesmysl, že vlastně Rusko tu situaci ustojí, i když zřejmě opravdu za poměrně značných ztrát udrží tu frontu a přejde do ofenzivy, protože ono má celkem dobře vytvořená některá předpolí a je tam a má podle mého názoru není to úplně, nejsem si úplně jist, ale s vysokou pravděpodobností bude schopno provést poměrně velký obklíčovací manévr a dosáhnout hodně velkých územních zisků a pak to teprve začne být zajímavé. Takže díky za analýzu. Máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, Marek od Pardubic. Neměl jsem možnost poslouchat první část pořadu a nevím, jestli jste náhodou neprobírali nedávný holport, který naše ukrajinská vláda upekla s Němcema, a to dodávku nejmodernějších tanků Leopard. Tento... To nejsou nejmodernější tanky. Tento v uvozovkách moderní tank musí obsluhovat 4členná posádka. Z toho vyplývá, že bude muset zhruba po 50 letech armáda České republiky zavést novou pozici, a to je nabíječ tanku. Tanky T-72 ruské provenience, které armáda České republiky doteď používala, mají pouze členou posádku a nabíjení automatické. Chtěl bych se zeptat, jestli pan Štefec neví, jakým způsobem bude toto armáda České republiky řešit. Velitel tanku nepřipadá v úvahu, takže bude muset být přeškolen řidič nebo střelec. A já si nedokážu představit, že by šel na pozici nabíječe ty železný rakve někdo z těch dvou členů dobrovolně. Jaký na to máte názor? Díky, budu poslouchat. Díky. No, tak to je samozřejmě, převedení tankového vojska na nové tanky. Jednak tady jsou dvě věci, já trošičku možná začnu ze široká, doufám, že to nebude vadit. Je to takových 10 let dozadu, kdy mě ještě zvávali do Českého rádia, Českého rozhlasu tedy, tak tam běžela debata, právě tam padla otázka, jestli se domnívám, že potřebujeme tankové vojsko, protože podle názoru mnoha tehdejších politických činitelů je optimální, dneska už ty tanky nemají cenu a je prostě potřeba to tankové vojsko definitivně se ho zbavit, stejně jako raketometů.
Já jsem nevěděl, jestli se mám smát nebo brečet. Řekl jsem jim, podívejte se, pánové, tanky budou hrát roli na budoucím válčišti ještě minimálně dalších 30 až 40 let. Možná i déle. Nebo něco podobného tanku. A ty stávající tanky, ty budou určitě ještě minimálně dalších 20 až 30 let fungovat jako hlavní úderná síla jakékoliv armády. Dneska to v podstatě vidíme na vlastní oči, že ty tanky mají svůj význam. Samozřejmě to prostředí, které je nasycené poměrně intenzivně protitankovými prostředky, je pro ně relativně nepříznivé, ale ty tanky svoji roli stále sehrávají a jsou velmi účinným zbraňovým systémem. Přezbrojení na nový tank znamená v podstatě vybudování úplně nových jednotek. To znamená, že budou muset být vytvořeny úplně nové jednotky, k nímž možná část těch tankistů, těch starých tanků bude převedená. Ale já vím osobně, že ty osádky těch starých tanků jsou relativně staré. Čili z mého pohledu budou verbováni v podstatě mladí muži noví do těchto jednotek a budou cvičeni v Německu pro obsluhu těchto strojů. Vtip je v jedné věci. Naše vláda se chlubí tím, že to je dar. Ale je to dar velmi danajský, protože my budeme muset kompletně zaplatit všechno, co se týká zavedení těchto, vytvoření těchto nových jednotek, protože to je zbraňový systém úplně jiného druhu, než na který jsme byli zvyklí a na který jsme měli zavedený logistiku, zavedenou. Je to ostatně úplně stejné jako z letouny F-35 a stávajícími Gripeny. My jsme nevyužili té možnosti, že bychom ponechali ty staré tanky v rezervě a vytvořili z nich určitou zálohu, například buď pro nějaký typ regionální obrany nebo těch domobran, které by možná mohly do jisté míry suplovat armádu na úrovni regionu, protože kraje dneska mají obrovské možnosti, jak fungovat, nebo obrovské předpisy a povinnosti, jak mají fungovat v případě válečného problému nebo v případě ohrožení, ale nemají na to ani prostředky, ani lidi. Takže něco podobného by bylo potřeba vytvořit. Něco, jako byly svého času milice, nebo jako mají Spojené státy Národní gardu. Národní gardu, ne Národní domobranu, Národní gardu. Takže něco podobného samozřejmě bude potřeba vytvořit i v České republice a není to čím vybavit. No, takhle si bude armáda muset vytvořit úplně nové tankové jednotky, bude pro ně muset vytvořit logistické zabezpečení, to znamená systémy zásobování náhradních dílů, budou muset být přeškoleni kompletně lidé ve vojenských opravárenských závodech, budou muset civilní závody, které opravovali, to znamená, nebo ty polostátní závody, jako je tamhle vojenský opravárenský závod, v Novém Jičíně, tam ty se budou muset to kompletně předělat logisticky, technologicky na to, aby byli schopni tuto techniku udržovat, nebo se to kompletně převede do Německa, to je taky docela možné, protože se naprosto otevřeně hovoří o tom, že Česká republika v podstatě už je dneska spolkovým státem se vším všudy téměř, jo? Co se týče ekonomické závislosti a podobně. Takže dovedu si to představit samozřejmě, ale samozřejmě si také dovedu představit, že to bude znamenat obrovskou korupci, protože všechno to bude znamenat nové nákupy, nové budovy, nové lidi, nové vybavení a kolem toho se budou samozřejmě točit různí šíbři, překupníci a podobně a budou to obrovské výdaje českého státu na to, aby jsme tenhle ten dar vůbec byli schopni nějakým způsobem v současné době, kdy máme kritický nedostatek peněz a kritický nedostatek lidí, aby jsme ho uvedli do života. Takže vidím to asi tak, že samozřejmě jako přeškolení lidí na ty tanky, to je naprosto drobný detail a takové to minimum toho, co se bude řešit v rámci toho, jak se budou vybírat lidé pro tu novou techniku, proti tomu, co to všechno bude znamenat vlastně pro tu armádu a jaké obrovské výdaje to bude znamenat pro nás jako Českou republiku, jako stát. Tak tady mám docela zajímavý dotaz.
Dobrý večer, pánové. Mohu se zeptat vašeho dobře informovaného hosta, zda se těší na nový rok 2023, a nebo se nechat zmrazit tak na 100 let? Zdraví Michal 62. No, kdyby se člověk mohl nechat zmrazit na 100 let, tak bych to vyzkoušel už jenom proto, že jsem si dal závazek, že se dožiju letu na Mars. A takže bych se potom probudil, abych viděl, jestli se to realizovalo s chutí celkem. Ale takhle, žijeme v té době, ve které žijeme, a je to doba přelomová. A samozřejmě každého zajímá, jak se bude vyvíjet. Holt, musíme se smířit do jisté míry s tím, že jsme lidé smrtelní, a pokud tady dojde k válce, tak my starší, ke kterým já se ve svých 660 letech počítám, s velkou pravděpodobností budeme mezi prvními, kteří z toho života nevyjdou živí, jak se říká. Ale nevím, no samozřejmě ta otázka je ryze teoretická, ale jak říkám, žijeme svůj život a já jsem zvědavej na ten vývoj, a nechat se zmrazit na 100 let by znamenalo, že bych vystoupil z jeho děje, a nebylo by to tak zajímavé. Tak další zajímavá otázka, děkuji za odpověď. Doufám, že Michalovi 62 se to líbilo. Dobrý večer, přeji hodně štěstí a zdraví v novém roce vám oběma, a otázka má zní. Již se v diskuzích mluví o tom, zda ti ukrajinští vojáci na Libavé, co se u nás cvičí, nemohou být použiti proti našim lidem, až začnou velké nepokoje a demonstrace, až se konečně lidé probudí, protože naši vojáci a policie proti vlastním lidem nepůjdou. Co si o tom myslíte? Já mám z toho obavy. Posluchačka Jana z Olomouce. Takhle se samozřejmě nechci dělat nějakou paniku nebo něco podobného, ale je tady spíš nebezpečí v tom, že ti vojáci, může tam dojít k jevům a procesům, které budou znamenat přímé ohrožení českých občanů, aniž by muselo dojít k nějakým nepokojům a podobným věcem. Já jsem, nevím, jestli jsem to zmiňoval v té minulé relaci, ale je tady obrovský problém skutečně nevyřešených otázek, obrovské množství nevyřešených otázek, které souvisí s tím pobytem ukrajinských vojsk na území České republiky, a jsou to úplně přesně ty samé otázky, které souvisely s pobytem sovětských vojsk na území České republiky po roce 68. To znamená, jak se bude řešit například to, pokud některý z těch vojáků, kteří, pokud vím, se dostávají i volně, hlavně teda ti instruktoři, se dostávají běžně mezi normální občany, protože tam chodí do restaurací a podobně. Navíc jsou ozbrojení, pokud tam dojde skutečně k nějakým trestným činům, pokud, co se stane, když, kdo bude řešit problém, když bude někdo okraden nebo nedej bože zabit. Může být někdo zabit i vozidlem, jo, tady vojenským, na kterým budou ty ukrajinští vojáci. Já nevím, jestli tam jezdí čeští řidiči s nimi, nebo jak to tam přesně, tohle nevím úplně přesně. Ale samozřejmě ty informace mám, protože tam mám lidi, znám tam lidi, kteří tam žijí, se kterými jsem osobně mluvil a podobně. A další otázka je, jak se bude řešit, když tady někdo zběhne z těch Ukrajinců. Na Ukrajině je za zběhnutí trest smrti v armádě. Jak se bude řešit, když tady skupina těch vojáků odmítne odejít na frontu v případě zhoršující se situace? Jak se bude řešit to, když, jak jsem říkal, se tady budou odchytávat Ukrajinci, kteří tady žijí a pracují s pracovními povoleními a podobně, a budou odváděni do těchto výcvikových středisek? Jak se bude řešit to, když uprchne nějaká skupina a požádá o azyl v České republice? Budou vydáni na Ukrajinu k potrestání, nebo budou tady, bude jim poskytnutý skutečně tady azyl? To jsou legitimní otázky, na které by měla vláda odpovědět, ale když se zeptáte, tak ta odpověď je úplně od věci. Oni buď neodpoví vůbec, nebo vám odpovídají od věci, případně vás nazvou proruským švábem a člověkem, který strká nos do něčeho, po čem nic není. Jenže mě potom samozřejmě je mnoho věcí, protože jsem občanem České republiky.
A jako občan se musím zajímat o to, co mě ohrožuje. A toto je jasně, toto jsou jasná rizika. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Tady je Bodnár, tady Skuteč. Měl bych na vás otázku na vašeho odborníka. Co mu říká válka na usury? Válka komunistických zemí. Dobře. No jasně, to bylo několik střetnutí v rámci Čínsko, v rámci pohraničních problémů mezi Čínou a Ruskem v té době. Tak můžu? Ano, ano, povídejte. No samozřejmě, že mi to něco říká. Vím, že to byly klasická střetnutí v podstatě pohraničních jednotek Ruska a Číny v rámci sporu o určitou část území ruského mezi Čínou a tehdejším sovětským, mezi teda územím tehdejšího Sovětského svazu. Ono to nebylo úplně ruské území, kdy tam došlo ke sporům a samozřejmě Čína se pokusila to území nějakým způsobem obsadit vojensky. Ona se tam chovala v podstatě podobně, jako se dneska chová v Jihočínském moři, ale já pokud vím, tak to tehdy trošičku vyprovokoval pan Kissinger, tady tuhletu válku, ale vlastně válka komunistických zemí, ono, jak to tak vezmete, komunistické země, co to bylo, že jo? V současné době naprostá většina válek, které probíhá, jsou války kapitalistických zemí, a která země o sobě může tvrdit, že, nebo mohla i tehdy tvrdit, že je komunistická, pravděpodobně žádná. Byly to normální územní spory mezi dvěma státy, které byly řešeny, nebo kde byl pokus to řešit vojenskou silou, a ta Čína tehdy to neustála, takže Rusko si to území uhájilo, došlo tam k uzavření, a teď si nespomenu na název té smlouvy, ono přeci jen jsem se na to už dlouho nedíval, to už je relativně stará věc, došlo k uzavření smlouvy a toto území dneska není žádným sporným územím, kde by docházelo k nějakým vojenským operacím. Takže ono válka mezi komunistickými nebo jakýmikoliv jinými státy, je to prostě spor mezi státy, který je řešený válkou nebo vojenskými prostředky a má nějaký konkrétní výsledek. To bylo tak, že Rusko to ustálo a Čína ustoupila a byla uzavřená dohoda o tomhle sporném území. Já bych jenom dodal, že jsem o tom nedávno četl, protože tady čtu knížku, skvělou knížku Oskara Krejčího Geopolitika Číny. Ta smlouva byla uzavřena ve Vladivostoku. Vladivostocká smlouva, přesně, ano, já jsem si nemohl vzpomenout. No, já jsem to... A to za prvé, za druhé, bylo to v době, kdy se Čína a tehdejší sovětské velení dostalo do ideových rozporů a rozepří, a to v podstatě vedlo až k tomuhle tomu válečnému střetu. No a jak se správně pane Štefec řekl, tak se potom dohodli a v podstatě se ty vztahy vylepšily a dneska velice dobře spolupracují ty dvě státy. Takže já jenom to doplnil. Tak, děkuju za doplnění. Není zač. Já že to teďka zrovna čtu tu skvělou knížku Oskara Krejčího. Dobrý večer. To už jsem četl, jde mu další otázku. Dobrý den, dotaz pro pana Štefce. Vidíte příčinou souvislost mezi rozhodnutím USA rozšířit NATO do zemí bývalého socialistického blochu a rozpadem Československé federativní republiky? Díky za odpověď Cígler. No tak ta příčina souvislost tam je zcela jednoznačně, jistě. Protože k tomu, abychom mohli být plně ovládnuti, tak bylo potřeba nás připravit o... je potřeba si uvědomit jednu věc. Státy Varšavské smlouvy bývalé jsou poražené státy. My patříme mezi státy, které byly poražené. Ano, ve studené válce. Jak zacházet s poraženými státy? No první, co uděláte, tak je zbavíte možnosti nějakým způsobem být samostatnými, zbavíte je samostatné zahraniční politiky a zbavíte samozřejmě armády, protože samostatná zahraniční politika a samostatná armáda jsou základní znaky státnosti. No a jak jinak zbavit státy, poražené státy, jejich armád, než je
dostat do NATO, vnutit jim ideu, a já už jsem o tom na začátku hovořil, to je ta otázka, že armáda je smlouva mezi státem a občany, vnutit jim ideu profesionální armády, která se o všechno postará, a tím je zbavit vlastně jakýchkoliv vojenských schopností. Takže my dneska nemáme armádu díky tomu, že jsme vstoupili do NATO, a ta základní myšlenka, která nám byla vtloukána do hlavy, byla ta, že NATO se o nás postará. A dokonce tady byli takoví politologové, což jsem slyšel několikrát v rádiu, ono už je to delší dobu, protože přeci jen ta doba se změnila a zavál ten vítr války i k nám, kdy tvrdili, že v podstatě tu armádu by bylo dobré docela úplně zrušit, protože NATO jako organizace se o nás postará obrana. Jenže ty lidi, kteří takhle hloupě mluvili, si vůbec neuvědomili, že na to jsme i my a my bychom měli být schopni se bránit, protože nám to ne vyloženě nařizují, ale doporučují nám to některé články Severoatlantické smlouvy, že Severoatlantická smlouva není závazná. Kromě článku 1 řešit všechno mírovými prostředky. Ano, ano. Kde se zavazují státy. Všechno ostatní jsou doporučující. Včetně článku číslo 5, který říká, že když je jeden z členů napaden, tak ostatní členové zváží svoje možnosti mu pomoct a podle svých možností mu pomůžou. Ale nemusí. Můžou říct, dobře, tak my vám pošlem deky, anebo třeba dejme tomu polní lůžka, ale nepošlem ani vojáky, ani zbraně. To si málo kdo uvědomuje, že to takhle funguje. A málo kdo ví, jak, proč to bylo takhle nastaveno, samozřejmě. Ale takhle to prostě funguje. No a takhle vlastně, tak to je. No. Tak jdeme na další telefon vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Gruber Bohumír z Brna. Můžu mluvit? Ano, můžete mluvit, už jste ve vysílání. Dobrý večer, pánové. Zdravím pana Števce. Prosím vás pěkně, premiér Fiala řekl veřejně, jsme ve válce, předtím jiném výroku ke covidovým opatřením, kterých česká vláda dělala nezákonné opatření, řekl, že to chce odvahu. Státní zástupce Stříž, postaru prokurátor, v ten týden ruské invaze na Ukrajinu, byla to myslím už sobota, měl vydat opatření nebo rozhodnutí, nebo výrok, přesně nevím, nejsem právník, že stát bude kriminalizovat kritiky Ukrajiny a podporovatele Ruska. Vím, že jste voják, ne právník, ale přeci. Kdybyste mohli říci, jako voják, za tato opatření, že jsou zákonná, anebo pouze prokázal ještě větší odvahu než premiér Fiala. V minulém období chtěl pro změnu kritiky islámu rovněž kriminalizovat Hamáček, což bylo pravděpodobně podle mě protiprávné. Děkuju, budu poslouchat. Díky, nashledanou. Jak jste správně řekl, nejsem právník, ale podle mého soukromého osobního názoru, který samozřejmě nikomu nevnucuji, pan Stříž jednal a to, co vyslovil, je v rozporu s listinou základních práv a svobod, která je nedílnou součástí Ústavy České republiky. A já se nedivím, že si to mohl dovolit, aniž byl jakýmkoliv způsobem proskribován ze strany jiných státních orgánů, protože poté, co pan, teď mě to vypadlo to jméno, šéf Milionu chvilek pro demokracii roztrhal veřejně ústavu, tak už aniž byl nějakým způsobem za to trestně stíhán, tak už se v této zemi nedivím vůbec ničemu. Přesně tak, nestalo se vůbec nic, ano. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové, chci se zeptat. Údajně 200 tisíc Poláků dostalo povolávací rozkaz na cvičení. Nevíte, jestli zatím něco je a jaké mají datum nástupu? Můj tip místa vojenského cvičení je Ukrajina, běloruská hranice, aby se zabránilo otevření běloruského frontu. Děkuji za odpověď, váš posluchač Pavel ze Severní Moravy. No, to povolání těch 200 tisíc Ukrajinců na vojenské cvičení, teda Ukrajinců, pardon, Poláků na vojenské cvičení má svoji logiku. Já už jsem o tom tady hovořil, protože Ukrajina se podle mého názoru skutečně bude chystat a bude proto hledat i podporu na to obsazení té západní části Ukrajiny. A k tomu bude potřebovat samozřejmě určité vojenské síly, minimálně demonstrativní, protože
ta západní Ukrajina nebude bojovat proti těm Polákům. Ano, to je naprosto samozřejmé. Ono k určité shodě došlo v tom této věci už při jednání prezidenta Zelenského v Polsku s prezidentem Dudou, kdy se domluvili na tomto potenciálním budoucím scénáři a nebýt Spojených států, na které to bylo přeci jen moc, tak už by k tomu velmi pravděpodobně došlo, protože už se v médiích o tom začalo psát jako o jisté věci, ale pak to teda zarazila v podstatě americká strana. Protože oni, Američani, chápou, že na to ještě není připraveno na takovouhle akci. A v podstatě nikdo netuší, co se může stát, kdy ty Rusové tohle můžou skutečně považovat definitivně za překročení červených linií a použijí, vlastně obsadí celou tu pravobřežní Ukrajinu a vlastně až k Oděse za použití jaderných zbraní. A nikdo tomu nebude schopen zabránit. Právě, já bych... Nebude ani ochoten tomu zabránit. Přesně tak. A navíc já jsem se také dočetl, že Rusové teďka začali přemisťovat na utajená místa ty svý rakety, ty balistické rakety mezikontinentální Zircon, podle názvosloví NATO je to Sarmat 2, tak to jsou rakety, které lítají 2,5 macha a mají možnost nést v sobě asi 76 jaderných hlavic. A oni je začali přemisťovat na utajená místa s tím, že by byly okamžitě k použití a z toho zřejmě americká administrativa prezidenta Bidena dostala obavy, takže proto de facto zarazila ten útok Poláků, dobrovolnický útok Poláků na Ukrajinu. Oni Poláci posilují svoji armádu už dlouhodobě. Ono to je celkem, když to vidíte, oni nakoupili v podstatě 1000 tanků jihokorejských, těch K2, což já osobně, kdybych si teda kupoval už nový tank, tak bych se vykašlal na ten starý Leopard, na ten moderní starý Leopard, a koupil bych si skutečně také ty K2. Konec konců, máme tady korejskou fabriku, no tak proč tam neopravovat zrovna ty tanky taky? Jenom to trošku rozšířit. A jaký máte rozdíl mezi malým vozidlem, že jo, která se tam vyrábí, a tankem, to je jenom brnkačka pár tun, desítek. Tak bych si koupil taky tyhle tanky raději než ty Leopardy mezi námi. A pravděpodobně by to vyšlo levněji, a když už stavíme novou armádu, tak proč skutečně tam nepoužít moderní a kvalitní tanky. A proč nekoupit s nimi i ty moderní a kvalitní obrněné transportéry, které tam jsou a které jsou z mého pohledu určitě kvalitnější než německé Pumy, které se z nichž vlastně 18 z 18, čili 100% nepřežije vojenské cvičení. Oni skutečně tu armádu chtějí posílit, chtějí vytvořit určitý útočný potenciál ti Poláci, a proto ty lidi povolávají. Otázka zní, jak to projde politicky, protože se proti tomu v Polsku zvedla obrovská vlna odporu a teď je otázka, nakolik to polská vláda ustojí, protože oni, ti Poláci, nechtějí válčit. Normální obyčejní lidi válčit se války bojí. Nice. A funguje tam taky poměrně dost velký odpor proti vlastně pro ukrajinské politice polské vlády, stejně podobně, a je to samozřejmě s tou dobou, s tím trváním toho statusu utečenecké země, kde tuším, že v Polsku je přes 2,5 milionu utečenců z Ukrajiny takzvaných, tak se to samozřejmě rozšiřuje a tam se to objevuje i v rámci skutečně nenávistných projevů vůči těm utečencům, což u nás zatím ještě jako v nějakém větším měřítku není. A ono samozřejmě těm lidem je potřeba pomoct, ale je potřeba si také tvrdě vybírat, komu pomoct. Jsme o tom ostatně tady předtím mluvili. A já si myslím, že česká armáda by potřebovala skutečně podobné posílení, stejně jako ta polská, ale je otázka, jestli nám to bude povoleno.
To pane, je jiná věc. Pane Štefec, vy se v podstatě odpověděl už prvé dřív na tu hypotetickou akademickou otázku, proč se nekoupili ty tanky od těch jižních Korejců. No, protože jsme přece 17. stát Spolkové republiky. No jistě. Takže musíme koupit... od... Já jsem říkal, bylo-li by nám to povoleno. Ano, že? Přesně tak, nebylo. Takže... Musíme ne koupit, ale musíme si vzít darem. Ano. Darovanému koni na zuby nekoukej, ale zaplatit všechno kolem. Nové stáje, nové čeledíny. Všechno. A všechno ostatní seno nakoupit a tak, že jo. Tak, protože se nám nachyluje čas, mám poslední otázku. Dobrý večer. Mohou Rusové použít hypersonické zbraně? Kdy a za jakých okolností? Ptá se Marian K. ze Severní Moravy. No, hypersonické zbraně oni už použili. Na té Ukrajině použili právě ten Zircon, který tam zničil... Podle mě to byla skutečně takový ten experimentální použití té zbraně v boji, ale bylo to zároveň i demonstrativní, kdy ten Zircon zničil sklad, který údajně byl 150 metrů hluboko, bez jakéhokoliv problému, muniční, velký, a zasáhlo. Já bych tam jenom ještě v tom zbylém čase se vrátil k jedné věci, kterou já jsem teda postřehl, ty Sarmaty, nesou 10 bojových hlavic a ty bojové hlavice můžou mít rychlost nikoliv až 2,5 macha, ale až 12 machů. Takže tam to je trošičku jinak. Já jsem ty rakety vystudoval. Něco málo o tom přece jen vím. Já jsem to takhle četl, tak proto já to neznám, že jo? Samozřejmě o tom se objevují různé fantastické názory, ale je to takhle, jak to říkám. No tím pádem, jestli to lítá 12 přes machu, tak to je nesestřelitelné, protože to ani radový nestačí zaregistrovat. Je to skutečně prakticky nesestřelitelné současnými systémy. Proto navíc se to je schopné vyhýbat systémům vlastně té protivzdušné obrany, protože ono to je schopné velmi efektivně manévrovat. No, takže tohleto já jsem jenom četl, že právě toto byl důvod, proč Biden vycouval z těch polských snah o takzvaný dobrovolnický sbor, který by šel bojovat na Ukrajinu proti těm zlým Rusům. Ono to není jenom tenhle důvod, těch důvodů je samozřejmě daleko víc, ale podstatné je, že Spojené státy si nejsou jisté, že dokáží odvrátit odvetný úder Ruska jadernými, strategickými jadernými raketami. Ano. Dokud se budou používat taktické jaderné zbraně, ještě se dá hledat co zachránit. V momentě, jakmile startují ze sil strategické jaderné rakety, je to konec. Je definitivní. To konec, přesně tak. Takže, pane Štefec, já vám přeji za naše posluchače a za celý tým Svobodného rádia do toho nového roku 2023 hodně zdraví, hodně sil, hodně dobrých nervů, ať se vám daří, na co šáhnete, no a moc bych si přál, abyste mohl splnit opravdu ten váš slib, že se dožijete cesty na Mars. Já moc děkuji jak vám, tak samozřejmě posluchačům za trpělivost, děkuji za přání a přeji všem do nového roku 2023 všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a klidu a hlavně, abychom se pokud možno vyhnuli tomu nejhoršímu scénáři, kterým je ta válka, která by nás mohla dostihnout. Přesně tak. No a jakmile se bude vyvíjet ta vojenská situace, tak já bych si zase ozval a dovolil bych si vás zavolat, ano? Určitě, děkuji moc. Já taky děkuji moc a přeji hezký zbytek dnešního večera a ještě jednou všechno nejlepší do nového roku. Také přeji krásný večer a hezkou dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo povídání opět se skvělým analytikem vojenským Jaroslavem Štefcem. Já jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady budu mít dalšího skvělého hosta, Ivana Kratochvíla, se kterým se budeme bavit spíš v té duchovní rovině, i když je to taky voják, ale domluvali jsme se, že bychom si nepovídali jenom o té válce, které máme všichni strach,
a ze které máme teda strach všichni, ale trošičku, že bychom se bavili o životě a o všem okolo. Takže od 19 hodin zítra tady bude Ivan Kratochvíl. Ode mě ze studia Beta je to všechno, já se s vámi loučím a přeji vám krásný večer a potom klidnou dobrou noc.